tam jsem musel dát po 4 asi. No, já tam nepůjdu. Ale to se pojď podívat. No jako jak tady mám prolet. Pro děti, ne? No to, aby se nevětralo. No tam díra jak do prdele na stěně, aby se nevětralo. Nic, a jdu zase ven a já se tady otočím nějak. No vy jste holky takový, že? No jejda. Nebojte se. Já to není můžu takový obrovský ovce, že přece to jsou menší. Já to takové blbečky. Thank you.
Thank you.